Čau internet, zdravím všetkých ľudí z balkónov, toto je Balkóny TV Praha z našej najexkluzívnejšej lokácie z festivalu Colors of Ostrava 2015. A sme tu na balkóne Vítkovických vysokých pecí a so mnou kapela, ktorá docvala z lesa, pražského lesa až Jelen, so speváčkou Kateřinou. A čo nám zahráte dneska? Ahoj, my vám dneska zahrajeme písničku Magdalena. Super, tak sa do toho pustíte. Raz, dva, tři a... Zapal ten oheň ve mně, čeho se bojíš? Zápalkou škrtni jemně. Zapal ten oheň ve mně, čeho se bojíš? Zimou se celá třeseš, proč venku stojíš? Pojď dál. Prosím tě, nenech se. Prosit se dál. Nenech se. Sedíme na pavlači, přichází ráno, tobě se lesknou oči. Sedíme na pavlači, přichází ráno, a mně se hlava točí. Pojď dál, prosím tě, nenech se. Prosím se dál, nenech se. Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí. Magdaleno, tvoje vlasy leží pod mou postelí, a i když jsme to nechtěli, oblíkáš se, proč pak asi? Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí jsem sám. Stojíme na rozcestí a zvon mi zvoní daleko od bolesti. Stojíme na rozcestí a zvon mi zvoní, možná nás čeká štěstí. Pojď dál, prosit se dál, nenech se. Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí. Magdaleno, tvoje vlasy leží pod mou postelí, a i když jste to nechtěli, oblíkáš se, proč pak asi? Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí jsem sám. Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí. Magdaleno, tvoje vlasy leží pod mou postelí, a i když jste to nechtěli, oblíkáš se, proč pak asi? Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí jsem sám. Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí. Magdaleno, tvoje vlasy leží pod mou postelí, a i když jsme to nechtěli, oblíkáš se, proč pak asi? Hodiny se zastaví a 9:30 pondělí. Máš těžký srdce, mokrý časy, když vycházíš ze dveří, tak sama tomu nevěříš. Nenech se! Super, díky moc. Tak povedz, keby si diváci naši chceli zjistit, jak to dopadlo s Magdalenou, máte nějaké CDčka, nějaký album, kde? Máme CDčko, jmenuje se Světlo ve tmě, vyšlo před rokem, Magdalena tam je, určitě to tam najdou všechno. Takže koho zajímá osud Magdaleny další, tak Světlo ve tmě a kapela Jelen. A povedz, ty si hovoril, že máte nějaké turné, že plánujete koncerty někdy na podzim? Mm-hmm. Chystáme podzimní vlastní turné, všechno je na našich stránkách, tam to najdou diváci, takže se budeme těšit.
Super, tak díky moc, nájďte si nás zas, Balkony TV Praha, čau. Čau. Back in ETV.